Mám za sebou letošní jarní prázdniny a vsadím se, že spousta z vás byla někde na horách. Já jsem vyrazil do italského města Bormio, které se nachází v regionu Lombardie v italských Alpách. Město Bormio se nachází v mikroregionu Alta Valaceta, který se nachází v provincii Sondrio a regionu Lombardie, což je na severu Itálie. V mikroregionu Alta Valaceta se Bormio nachází společně s obcí Livigno a uskupeními obcí Val di Sotto, Val Wurfa a Val di Dentro. Jen tak pro zajímavost, Bormio je má k roku 2010 4000 obyvatel. V mikroregionu se nachází pět lyžařských středisek. Livigno, Cima Piazzi, Bormiosky, Santa Catarina a Passo Estelvio. Já jsem měl k dispozici 4 dny lyžování, jelikož jsem byl ubytován poblíž města Bormia, tak jsem se bohužel nedostal do Livigna, ale tak třeba někdy příště. První den jsem zavítal do střediska Ski Bormio. No, nebudu vám kecat, je to asi nejzajímavější středisko v mikroregionu a bylo tam lidí jak něco. Ale je to středisko s druhým největším počtem kilometrů sjezdovek, takže lidi se trochu rozprostřeli a docela to šlo. Každopádně v tomto středisku se nachází 15 lanovek a vleků, ale je zde 31 kilometrů sjezdovek. Druhé středisko byl pravý opak. Jel se totiž do střediska Cima Piazzi, které není moc známé a nemá úplně nejmodernější lanovky a vleky. Moc lidí tam nebylo. Doslova jsem přemýšlel, když jsem obdlem není na zavřenou sjezdovku, protože jsem tam byl prostě sám. Na Happy Mountain, což je přezdívka Cima Piazzi, je 10 lanovek a vleků a k tomu 20 km sjezdovek. Třetí den a třetí středisko Santa Catarina. Tento areál je ve spodní části trochu nelogicky koncipovaný, ale s mi to tak přišlo. A pokud podrobně 2 týdny před odjezdem nestudujete mapy, jako já, tak bych se tu mohl ztratit. Každopádně areál disponuje 6 lanovkami a vleky. Čtvrtý den, čtvrtý areál Passo Estelvio. Akorát, že vůbec. Passo Estelvio je totiž přes zimu zavřené a bylo by tam nebezpečné jet. Dá se tam než v létě. Nože, pokud byste chtěli obecně do italských Alp, tak vás to bude stát přibližně 12 hodin cesty v autě či buse. Každopádně trasa vede přes rakouskou dálnici A1 směr na Mlinc a Salzburg, dál německá dálnice A8 směr Mnichov a dále A12, to už je zase rakouská dálnice směrem Innsbruck a projedeme kolem Innsbrucku a sjíždíme na sjezdu směr San Martina a Švýcarsko. Dále po ukazatelích na Zernes a Livigno projedeme takzvaným tunelem do speciální zóny, kde je městečko Livigno, už jsme v regionu Alta Valaceta, a potom nějakých 40 km do Bormia. A celkem by to mělo být přibližně 810 km. Zase na konci. Tuto destinaci Bormio Alta Valaceta bych vám rozhodně doporučil, protože si to opravdu zaližujete. A jen tak bych vám chtěl doporučit aplikaci Easky. Je to i na Itálii, Českou republiku, Rakousko, Německo, Francii, Švýcarsko. A dozvíte se tam spoustu informací o lyžařských střediscích. A mějte se krásně a uvidíme se zase někdy příště. Čau, čau.